Takže čelosti, mé jméno je Flampy a jsem další videa a tentokrát se tu u dalšího, vlastně ne tak u dalšího, vlastně po delší době z takového splachování. A dneska tu nejsem sám a je tu se mnou Johnny.cz. Ahoj. Ahoj, je to ten borec, co mi prostě hlídal moje postavy a u skoro u každého videa píše, že je první, takže asi tak. A nějak jsme se konečně dostali, že budeme spolu volat díky této stránce, takže kterou našel hezký Johnny, takže aspoň něco tu máme, že nějaký Skype přece nejel, což byl docela problém. Což jako nevadí, no. Takže ty jeho postavy jsou na S15, velmi, velmi zajímavé niky, velmi zajímavé. A koukal už jsi se do zbrojírny a čaráku? Koukal. Ok, tak já se asi koupil rovnou do Vécka teda. Tak a na Alexisovi, tak tam máš auru teda 10 a jdu teda na to, takže já schválně zavřu oči, jo? S tím, co padne, teda. Tak 3, 2, 1. Takže. Ale, nic ti nepadlo. Sakra. Padlo ti velmistrovský opasek hrošokošce, brnění 535, síla 240, výdrž 264. To si prodám. To ne. Nebo chceš to nechat? To je to. Tak jo. Mám zkusit ještě pod zemí, anebo jít na druhou postavu. To je všichni. Tak jo. Teď kouknu a počkej, to je 224, na to, že už to máš 3 skáček, na takový malý vůter se hustí. Já zkusím třeba s tím. Třeba tohle frajera. Obludu. No tak koně kunda, ale tak ta mohla vzít víc. A jako je, tak si musím brát docela dobře. A točil si už? Jo, točil. Ok, tak já jdu na tu druhou sexy postavičku. A to se jmenuje Velonka. Velonka. Vlastně ve stejném cechu. A tady je aura 26, takže 100% epic. Takže jsme se už domluvili, že teda spláchnu epic naštěstí bez slotu. Což si myslím, že je docela kvalitní epic. A jo. Tak já jdu teda spláchnout. Takže 3, 2, 1. Pojď prosím, ať je to ten naštěstí bez slotu, prosím. Padlo. Děláš si prdel. To si děláš prdel. Jak to pak spadlo? Kapesní katapult. Děláš si prdel. Bez slotu naštěstí. Ty píč. Ti to nasadím, s tím budeš lepší. Jo, říkaj. Bože. Já se ti to nasadil, jo? Nevadí? Vadí. Tak budeš lepší, máš 50, máš o 4000 štěstí víc. Jo, to mi tak nemůže. Ber to takhle. Jo, tak teď s tím určitě sundáš podzemku, čum na to, jo. Jan kladivář a čum jako sundáš, jo. Čum na to. Čum úplně ho vypneš s tím kritikem, než teda s tím, jo, s tím kritikem. Ty krávo, s kritikem tě skoro zabil, a nevadí. No jako jo, chodil bych s ním asi s tou zbraní naštěstí. Jako jo, tak jako nemáš zač. Děkuju. Nemáš zač. Tak jo, to už je teda z tohohle videa všechno. Vlastně z tohohle před videa, protože za chvíli uvidíte ještě to hlavní video, protože jsem ho ještě nevydal. A určitě dejte like, pokud chcete další videa s Johnnym a teda všechno z tohohle videa. Já díky za sledování a sejte a u dalších videí teda čau. Takže čelesti, mé jméno je Flampy a jsem další videa a tentokrát jsem u dalšího let's play ze Shakes and Fidget.
Tak a začínáme jako obvykle na V9, ale v této díle bych chtěl řešit nějaký informace, co se stalo za posledních pár dní. Teď jak jsem hned přijel do pušty, tak jste si mohli vidět, byl si vyloučen z cechu, ale zase jsem teda zpátky, to byl asi vlastně taková první věc, že vlastně teď poslední 5 dní jsem nějak na šejku ani nebyl a 2 dny z toho vlastně včerejšek a potom ještě den předtím, tak ty jsem celý proležel, protože jsem byl nemocný, takže o prázdninách to je fakt super. Kdo by si to nepřál, tady mám hezký brnko, to se mi docela líbí. Nevím, jestli to brát. Moc lepší mi to nepřijde, on tam je dobrý drák, kašlu na to. Takže to mi taky docela jako vadí ještě navíc o prázdninách. Teď ještě za chvíli začíná škola, takže ještě fakt mega super. Vlastně dneska je 22.8. Aha, takže vlastně škola je tu za chvíli a máme tu krásný 2 edky na intu. Takže to jsem chtěl, super. Takže teda moc nadšený fakt nejsem. A potom co jsem to chtěl ještě. Takže jo, tady mě vlastně vykopli z cechu a popravdě teď vlastně hraju jenom na 4 postavách. Úplně jsem to nějak prostě omezil. Začal jsem hodně mainit Rocket League, takže asi tak. Já jsem to nehrál ty 3 dny předtím, protože že jo, přišel gamepad a nějak se to začal prostě mainit. Za který bych musel vlastně vydat video, jak vlastně se tam učím hrát na gamepadu. Který jsem vlastně nenatáčel, takže už to popravdě docela umím. Takže asi tak, ale jako je to pořád sranda, někdy ten film se i tak podaří, takže a ne, už je to docela dobrý. Hlavně mě to baví, dokoupil jsem tam nějaký nový DLCčka a taky už bych mohl vydat ty random vlogy, protože za chvíli to už bude, ježiš, on už kontroluje tohle. Takže za chvíli už to bude v podstatě měsíc, co jsem viděl, která se natočil skoro ten první. Takže, což není moc dobrý, když nad tím přemýšlím. Takže to se nějak prostě budu muset schopit a natočit to. Kousek. Schopit a natočit to, protože já jsem si to vlastně natáčel vlastně na ten můj foťák, ale vlastně taťka, oni mají taky vlastně dole notebook a oni to prostě tam vlastně fotili fotky oni, že jo? Protože prostě můj foťák fotí líp než ten jejich. A tak to si to přesunu na svýho prostě do svýho notebooku. A se trošku dá nedá smel. A takže tam přesunul, že jo, i ty moje videa. A já jsem, že jo, línej si proto dojít a přesunout se na flešku a dát to sem. Ale to už se musím nějak udělat, protože už je to jakože docela dlouho, co jsem to natočil. A je, bude, když už, tak je to teda, první bude random walk z Rakouska. A ten druhý vlastně bude z Maďarska. V Rakousku, tak tam se dozvíte vlastně ve videu všechno a když jsem byl v Maďarsku, tak vlastně taky. Tak ale to by bylo dost o random modzích a já se jdu přesunout na TV 2. Oh, to je pěkná zbranička. No, zase tak pěkná, ne, to zase koukám jenom na to první. To je zase tak dobrá není, jo, co bych zase přál. 33, výdrž 124, já tu nemám stejně žádný navíky. Mám to aspoň malý. Nevím, já jsem tu teď TV 2 úplně omezil. A když je řeč o TV 2, tak díky za ty komenty u té prostě reakce, vlastně co jsem vydával. Docela jsem se divil i tohleto, Kugi to sdílel na svým vlastně, ne na tým, na fanpage, ale vlastně on má svůj profil. Tak to tam sdílel, co jsem fakt nečekal a fakt mě to potěšilo. Napsal to jakože fakt pěkně, takže aféra už je dávno za námi, ale nebo já vás sem když tak dám screen, jak to tam prostě hezky napsal. A což mě teda fakt potěšilo, já jsem vlastně tam narážel vlastně i trošku na něj, že jsem myslel, že co když ho to naštve nebo takhle, ale popravdě to vzal jako, že je docela dost přehledem. Že věděl, o čem mluvím, takže to jsem teda fakt rád. Potom se tam ukázal i Démonko, což mi taky udělal velkou radost. Který se tam vlastně ukázal a taky to komentoval.
napsal jenom, že to bylo prý jenom, že to nebylo 1000 zub a bylo to o trochu víc, což já jsem věděl jenom o 1000 zubách, co mi psal Harvey, ale je možný, že prostě tam bylo i teda víc, takže teda OK, a děkoval za TVD, protože já jsem mu říkal, že to prostě od něho zbožňuju a nepropál jsem tam ještě ani jeden díl, takže to aby věděl, takže to bych mu chtěl taky poděkovat, a že to oba vzal, já jsem myslel, že jeden z nich bude určitě na mě naštvaný, a nakonec byli oba v pohodě, což jsem fakt nečekal. Takže díky za to, hoši. A taky jsem tam ještě ukázal pár InDesigns, což je vlastně grafik Demonkův grafik, vlastně co mu dělal to intro. A ten je pěkný. Jo, vlastně Demonkův ten grafik a co dělal vlastně miniaturu Milkshakeu. Takže to jsem taky byl do něho pěkný komentář, takže za to mu taky děkuju. Taky mě to od něj potěšilo. Tak moc díky. Teď nějaká šance, to jsem zakřik. Počkej, mám full elíky? Nemám. Zkus je prokliknout, dnes. Aha, já na zlaťáky, duper. Takže jsem vlastně takovýhle ohlasy vůbec nečekal, ale jako je tam na video ode mě docela jakože hodně, ale fakt hodně disliků, popravdě. Opravdu jako docela brutálně hodně, jako pro mě, byl tam jakože 10 disliků, což jakože OK, beru to, ale i tak jako ty disliky to za sebe jde museli. Ale aspoň jsem rád, že se tam vyjádřete ty tři hoši, takže to si fakt ještě jednou vážím. A fakt je to teda potěšilo. Ale teď už se jdeme teda věnovat Shakeu, toto byly teda věci, co jsem chtěl vyřešit takhle ve videu, který mě vlastně potěšili, proč jsem nenatáčel, takže ty tři, vlastně nevím, asi 5-6 dní jsem nevydal Let's Play ze Shakese, a to bylo, že jak mi přišel ten ovladač, tak jsem hodně menil Rocket League. A vlastně potom jsem onemocnil na chvíli, vlastně na dva dny jsem celý proležel. A jeden skoro i celý prospal, takže jsem ani moc aktivní jakože nebyl. Ale hol, co se dá dělat, teď už je to v pohodě, ale zapomněl jsem říct, že to bude vlastně díl bez webky, protože že jo, jsem ještě v pyžamu prostě a tohleto a nechce se mi teď, ten se potřeboval, co kudy, škoda, a nechtěl se to teď natáčet prostě s webkou, takže jen tak, abyste to prostě pochopili, abyste to teda viděli. A tady si dám teda Radrahu kam postavit, čekat, házel jsem do Vécka, teď jsem si fakt nejsem jistý, jo, házel. Takže si tu dám úkol a můžu zkusit nějaký podzemí, minule nám to skoro už jedno padlo, ale zase nesem zapomenul na to, že jsem měl nasazený okřídlený. Tady si teda ještě můžu zatočit. A nevím, jestli jsem to říkal, možná ještě ne, a natáčím tohleto přes Bandicam, protože v Camtasii se mi nějak prostě praská najednou vlastně mikrofon, nevím, jestli je prostě jak máte Camtasii, tak ono se to jakože vysune jakože nahoru a prostě potom takový u mikrofonu prostě jak tam máte audio a ono se to vysune prostě nahoru a potom je to strašně nahlas, takže to nějak prostě nejde. A vůbec nevím, co s tím, já dost mě to štvalo třeba při minulým Shakes videu, anebo u té reakce, tak tam to šlo hodně. A škoda. Tam to šlo třeba hodně slyšet, takže teď se zkusil Bandicam, přes který se natáčel i hodně dřív. Takže přes ten se natáčí docela dobře, ale přes Camtasii jsem byl prostě zvyklý. A možná by bylo lepší, kdyby se k tomu vrátil, ale hold se rád dělal. A prosím, přežij! To si děláš prdel, ne. Ne. Ježíš, tyjo, to byl tak hezký pokus. Tak jo, pojď. Pěkný kritik. Prosím, ještě pojď nějaký. Tak tohle nepřežiju, to byl velký hit. Ty vole, zase ten jeden hit, pane bože, to je fakt nevrlaky. Ach jo, to je totál nevrlaky, prostě tohleto, ach jo. To mě fakt naštvalo. Čekaj, ještě tady si to můžu postavit. Takže to by bylo ještě tak z tohle lespoň všechno. Ještě taky jste si možná nějaký všimli, že
jsem začal natáčet už Life is Strange, ale na to, že jste si o to psali, že to chcete natáčet, tak opravdu mě ani ten první díl jako jakože moc radost neudělal, když tam bylo jen 9 lajků. Přitom při té soutěži jste si psali, že byste to chtěli fakt hodně, takže mě to popravdě trošku mrzí, ale zkusím vydat druhý díl, jak na to budete reagovat, a asi podle toho se rozhodnu, či pokračovat, či ne, ale mám v plánu, nebo měl se v plánu, nebo možná to i tak zůstane, že jsem to chtěl prostě na svém kanále dotočit, prostě je epizoda 1 až epizoda 5 a asi tak, no, takže nevím, zkusím vydat druhý díl a budu zvědavý, jak se k tomu vyjádřit dál a uvidím, jak budu pokračovat. Ale to už je teda všechno, co dám, já doufám, že se vám video líbilo a zase u dalších videí se zase mějte, takže čau.